nějaké udělali, že asi jenom metry. Začnu zprava, mám to zase jiný pohled na ten bývalý plynojem, dnes je to tam odpad ze železa vlastně. Aha, to je nepotřebné, to je to špinavé. Thank you.
Jdeme. Co, Petilu? Ne, dobrý, zůstaň, já ti jenom tak tě přejedu. Já tě přešlápnu, já tě přejedu. Thank you.
bude velký mejdan s parkouristama. Určitě se užijeme, jako v každém městě jste byli během tohohle seriálu v České republice. 30. září se vás užijeme všichni v Praze, ve žlutých lázích na velkém finále, kdy už se rozhodne, kdo bude reprezentovat Českou republiku na neoficiální mistrovství světa v parkouru. No a já poprosím všechny závodníky, aby se připravili, čeká nás druhé kolo.